Čus, jsem Šuvrejka a dneska na vaši videjku konečně z dalšího Minecraftu z Vrbaky Craftu s Maki. Čusí. Počkej Maki, a ty máš jako obličej na zadku, nebo jak to mám chápat? Jo. Dobře. Takže toto je krásná Maki, ano. Lidi, konečně další pokračování z Vrbaky Craftu. Vím, že jste si o to psali jak hovado, jo, takže sorry, omlouváme se za to, že prostě Vrbaky Craft teďko dlouho nějak nevycházel, nějak jsme na to úplně zapomněli, ale konečně se k tomu můžeme zase vrhnout dál, máme tady zase dneska co dělat, musíme si dneska postavit další věc. A jo, hlavně tady máme konečně vyrostlou kukuřici. Takže to znamená, že ji samozřejmě dneska tady sebereme, hezky uvidíme, počkej, kolik z ní dostaneme. Měm jednu? Počkej, jak dlouho to máky vyrůstalo taky kukuřice? Ty vogo, 15 dní? Jako, a to jsme fakt dostali z ní jenom jednu, jo? To je pěkně na pěst teda. Ale myslím si, že bude dost mastná. To teda. Asi jo. Ale hlavně já doufám, že třeba možná ještě jednou vyroste sama od sebe. No, měli bychom to stihnout možná snad. Dva dny, jako... dáme tomu. Právě, teďko je prvé 24. ještě máme jako léto, já si myslím, že dneska možná i započneme právě to, že bychom měli jako podzim, tak uvidíme. No a hlavně co dneska taky samozřejmě lidi budeme dělat, tak konečně budeme mít tady slepičárnu naší, nebojte se, postavíme si. Ale hlavně ještě předtím na začátek, Maki, ukážeš nám, co je dneska nového? Co je dneska nového, tak když jsme tak venku, tak už jsme teda konečně udělali něco pro kravičky a začínáme tady dělat cestičky našim. Ano. Obyvatelům takhle. Obyvatelům. Obyvatelům, ať to tady vypadá mnohem lépe, aby se cítili v klidu a pak je můžeme zabít. Nejdělám si se nadu. Dobře. Máme tady naše dvě kravičky, mají to v celku velký, asi to budeme rozšiřovat pak směrem tam, nebo uvidíme, tam možná dáme ty slepice. Celkem dost hlíny na to bylo potřeba, ale zvládli jsme to. Benda přihodil ruku k dílu, takže pomohl. Ano, udělal jsem plot. Jo, aspoň něco, to je pravda. Ano, a vlastně získali jsme na ty krávy právě od těch týpků, takový ten menší tutoriál, tak jsme získali právě tyhle ty feedery. Zároveň tady máme jakoby předpřipravené věci, máme ten milker, máme lead i animal brush, kterým je můžeme hezky hřebelcovat. Máme z nich už dokonce už nějaký menší mlíko, takže taky paráda. No a už se začíná prostě tady trošičku jako nějak chystat, no. Další, co jsme udělali, nebo co jsem udělala já, že jo, Venda vůbec k tomu nedala ruce, je konečně se nám začíná vybarvovat spodek našeho baráku. Ano. Respektive naše... sklepení. Jo, naše sklepení, ano. Tak už to tady trošku začíná to vypadat. Jinak no, dneska jsem tady udělala třeba tohleto, jo, ne, že ne, celkem se mi to začalo líbit. Vypadá to spíš jak nějaký terče. Jo, právě, to vypadá cool. Má si třeba jak v nějakým historickým filmu. No a co máš dole? No, tam ještě nic. Tam teprve budu muset kopat, ale ono to celkem dává zabrat. Chápu, a když tak to může být nějaká cesta do hlouby, no někam. No, vždyť to bude. Schody jsou tady vlastně dodělaný až sem a dolů ještě ne, no. Dobře. Nicméně, já jdu teda prodat tu kukuřici, uvidíme, kolik z ní dostanu, jsem mega zvědavý na to, kolik toho teda bude a Maki, dej to taky prodávat. Pravda, já taky, rychle, protože za chvíli je noc. Ano, ano, přesně tak. A hlavně chtěl jsem říct, vidíte lidi, mám nahoře 10,5 skoro tisíce, což je úplně šílený, protože já jsem prodal enormní množství té cibule a... Ty kráso, nečekal jsem fakt jako tolikhle peněz. Skvělý, jdu se vyspat a uvidíme, jak to vypadá, nebo jak to dopadne. Počkej, kolik budu mít peněz? Ukaž to. No, dobře. 12 800 mám teďko, takže... 13 694. Ty zmetku, kolik z té kukuřice měla? Víc jak já, co? No, asi nevím. Ne, spíš ne. Říkám, že na stejno. Asi... Možná? Možná? Dobře, no nicméně já se jdu teda pát ven, jak to tam teda samozřejmě vypadá. No a pokud nám za chvilku hitne ta 9. hodina, tak bych to teda viděl na to, že bychom zašli za Julifem a že bychom mu teda, nebo že bychom si u něj objednali jako nějakou tu novinku. Konkrétně to, že bychom teda měli dneska tu slepičárnu. Dneska bychom ji teda nějak udělali. Takže jo, Baky, asi pojď možná tady to trošičku zalejt, taky to nějak zalejem. Už běžím. Pozor, Maki, kdy vypadni, běž. Já jsi se měl legraci? Zase to zničilo moje plodiny a to by skoro nic? Jak skoro nic? Však ty jsi tam měla míň, vidíš, kolik toho tady mám já? To by to všechno zničil. No to já nemůžu, měl jsi mě varovat dřív. Já jsem tě varoval dřív, ale prostě Mařena neodešla, no to je hrozné. Co kecáš? No tak jo, super, jsem zase bez plodin. Tak jak to uděláme, no Maki? Já potřebuji... jsem taky bez plodin, jo, takže ticho. Potřebuji, abys mi to nějak jako vynahradila. Potřebuji nějaký tvoje plodiny, jo, děkuju. Ne.
No jo, prostě musíš mi darovat. No to posral, ne? Ne. Prostě dej Vendovi nějakou plodinu. Ne. Nic nedostaneš, nic si nezasloužíš. Sakra, vidíte, jak jsem teďko no, nebudu mít peníze. No nic, tak či tak, já to mám hezky zalitý a uvidíme, jak teda ještě se ta kukuřice teda snad zmátoří. No a lidi, ještě samozřejmě zapomněl jsem na to, a pokud se vám toto video bude líbit, tak už je samozřejmě hoďte like, jo. Jestli chcete teda samozřejmě další Venmaky Craft, tak nám to dejte vědět v tom, že dáte like, anebo samozřejmě, když napíšete do komentářů nějaký hezký komentář k té nové sérii. Takže, asi tak. Já umřu, Vendo. Hurá! Já už nevidím, ale mám to zalitý. Škoda, já jsem chtěl být hodnej a chtěl jsem ti to zalejt, no tak na prtno. Ale už máme teda ještě 9. hodinu, takže já se domrknu k tomu Julifovi, uvidíme, co on si tam teda pro mě připraví, nějaký ty cenovky. Jinak teda vlastně všechny ty, to dřevo, co vlastně na to potřebuje, potřeba to 4000 peněz a potřebujeme to 100 dřeva. Já jsem se koukal, toho dřeva bych měl mít... No, přesně, jedno dřevo mi chybí, aha. Takže. Tak tady do 6, tak šedí. Jo, jasně, já jen potřebuji jedno klasický, nebo možná on to asi je ve finále jako kompletně jedno, jaký teda vezmu dřevo, ale tak uvidíme. Schválně, jestli mi teda to dovolí koupit. Jo, dovolí, skvělý. Takže paráda, Maky, kam to dáme? Kam dáme slepičárnu, kurník, pořádnej? Nemám páru. Ale mě by si to možná hodilo tady. Škej. Jo, chceš? Já se podívám, jak by to třeba takhle vypadalo. Já bych řekl, že takhle to je ideál, protože potom budeme mít jako možnost jít třeba někam tady tudy dál. No to asi budeme muset. Ok, muset takže si... sneak a right click, je to hotový, Julifest stuff. No a samozřejmě, Maki, když tak můžeš udělat teda samozřejmě cestičku takhle jakoby tudy. A no sem. To uvidím, až kde bude vchod. Tady, přesně tady, jak bude vchod. Já ti nevěřím. A ježišmarja, prostě ti to říkám, tak to ne. Tam bude. Ne. No, takže my samozřejmě musíme teďko počkat na Julifa, jestli teda mu dá to teda on to nějak postaví, anebo se můžeme koupit možná nebo mrknout na nějaký ty nový zvířátka. Co ty na to? Schválně, co tady teda máme za nějaký ty částky, protože my jsme v minulém díle to nějak úplně kompletně ukončili, že jsme v podstatě už dál nepokračovali u těch zvířat. No a my tady vlastně, co tady máme všechno? My tady můžeme koupit teda samozřejmě ovečky, jestli chceš, Maky, můžeme koupit rovnou, jedna stojí 4000, celkem pěkná částka. Nebo můžeme koupit dokonce Miracle Potion, ten je za 3000 a to je v podstatě to, že když to dáš právě nějaký ty... buď ovci nebo krávě, tak ona bude mít potom mimčo. A ty mluvíš s kým, prosím? S tím týpkem, ale on odešel někam. No právě, že ho nemůžu najít. Zdrhnul. Já bych si tak chtěla popovídat. V podstatě jako by to jsou všechny věci, co tam teda se dají koupit, a... Ne, fakt, kam šel? Já fakt nevím. Ty on, se fakt není. On se despavnul. Ne. Není náhodou nahoře, prosím tě? Ale jak to, že je najednou zrovna tam? Nevím, to je trošku divný. Duch zmizel. Já bych šla možná do té ovce. Chceš ovečku už rovnou? Koupila jsem si ovce. O, Maky, já ovečku. Tak já koupím teda taky jednu ovečku, ať to máme přichystaný. Pojď, hlásky. Ovce. Ovečka za 4000. Budeš k ty krávě. Budeme muset asi zase tady zničit plot. Sorry, Vendo. Jo, tak to je jasný, prostě oni se tam ty ovečky nebo ani ty krávy vlastně vůbec nevešly, což bylo taky hrozně na prd. Nicméně, zavři to. Nemůžu. Máme furt zdrhá, víš? Míli, ne, ovce, drž hubu, teda, co? Cože? Ovce, drž hubu, Maky, za sebou máš laso, prosím tě, jo, tak když tak ho vem a přitáhni ovečku, já když tak hodím teda dozadu, aby se neřeklo, no ale co je větší problém, vidíš o tom, že tady máme právě takhle ten fence, tak oni můžou přes něj přejít a můžou zdrhnout, tak to nechceš. Vidím. No to nechci. Takže, tak tady já to zvýším. No. Jo, já u sebe už plot nemám, no, takže budeš muset, no. Dobře, tak jo, tak Maky na to zvýší a jen dají ještě zase, protože tý ovečce seberu to laso, díky, nebudeš ho mít, prostě nebudeš. A já ani nevím, vlastně my jsme nedostali nůžky, nebo já nevím, jaký máme stříhat ty ovce, nevíš? Nemám páru. Počkej, já se schválně podívám, jestli on nemá nějaký přímo jako nějaký náčiní na ty ovce. Ale nemá, to je takový trošku divný. Nebo náhodou nemá to ta ženská, možná by... I'm originally from Texas. Počkej, kdy otvíráš? Od 10 do 3. Díky, to v pohodě? Co je problém? Je pátek, nemá třeba v pátek zavříno? Ne, od pondělí do soboty. Od 10 do 3.
Tak co je? If you want to adopt a dog, maybe buy some toys to it, come back Monday to Saturday between 10 to... Aha, do 13. Ah, ona má do 13 a on má do, prostě do 3, no tak co to je tohle? Jinak Maki, jak jsi mi nevěřila, koukej na tu slepičárnu, přesně jak jsem říkal, tady bude vstup. Mm-hmm. Taky to, že Maki na se nekouká, jenom vám takhle tohoto jako řekne, no. Koukej, vidíš, vidím, je tam vidím, ten vstup, já to prostě říkal, to já tam. Měl pravdu. Já neříkám, že jsi neměl pravdu, já jsem jenom řekla, že ti nevěřím. No, to je něco podobného v podstatě. Ne, to je úplně rozdílná věc. Ne, není. Dobrý přístřešek, ne? Jako pěkný, no. Nebude na ně pršet. No, ale myslím si, že krávám to je asi jedno, hele. Ne, hele! Už se zrnout! Běž pryč, už, už, vyfič. Nedo ní flak, nevypadni. Magi? Ona sleze. Pojď sem, ovce. Dobrý, už tam není. Prostě, jako kdo by to sakra čekal, že najednou z ničeho nic, prostě ovce si řeknou, jo, zdráme. Já to vidím teďko asi jednoduše, my asi v tuhle tu chvíli teda asi půjdeme chrápat, aby jsme teda samozřejmě viděli, jakoby, co budeme mít jakoby další dny. Už jenom z toho důvodu, že bych prostě chtěl samozřejmě ještě zjistit, jestli nám teda ta kukuřice ještě jednou vyroste. No ale taky samozřejmě se chceme dneska dostat až právě do toho podzima, takže doufejme, že se nám to podaří. Tada, Maki, máme tady další den a kukuřice nevyrostla. Promiň. Co? Jako ty bys měla být taky smutná, ne? Proč tady třeba není něco automatického na to zalejvání? Ha, nevím, jestli něco automatického, ale samozřejmě tady potom budou teda lepší ty konívky, které bychom si potom nějak mohli teda jako pořešit. No, to bychom mohli. Ale nevím, jakoby, jak je udělat, jako jestli se oni ty konívky dají jenom koupit potom někde, já si to tady totiž už moc nepamatuju. My potřebujeme toho ocasníka, ne nějakýho. No stejně musíme pokročit dál, takže bychom mohli zase něco pořídit, sice nevím, kam to postavíme, ale... A nechceš to spíš postavit příště až? A jako jo, ale musíme vymyslet, kam to dáme. No jasně, nevím, já vím, že potom budu mít nějakou tu radnici, že jo? No právě, máme málo místa. A ty stromy jsou těžký pokácet. A nebo víš ty co? Radnice bude na vodě. Tady na tom jezeře bude. Nevidím, takže nevím, kde seš. Aha, dobře, za tebou prostě bude, jo? Jo. Mhm. Jakom bylo by to dost zajímavý. Ale nevíš, kde se dají potom ty další budovy koupit? Protože u toho Julifa už žádný další věci nejsou. No, někde budeme muset něco najít. Možná u té naší bohyni krásy, teda plodnosti. Ne, cože to? Čekaj, někdo tam psal, ne, že to není bohyně plodnosti, ale bohyně... Nevím, nevím. Teď z čeho. Prostě plodnosti. Ano. Vlastně to může být bohyně úrody, bohyně plodin. Jako jo. V podstatě jo, no. Počkej, já mám takový dojem, jestli náhodou to nemají právě tyhle ty týpci v tom General Storeu, uvidíme, já se schválím teďko s nima pokecat, tady mám nějakýho týpka, jo, od aha, 11. Dobře. Jeden týpek mi tady nabízí dokonce raketu za 1 milion. Oh. Tak já si tady jsem moc jistý, no. Kolo, auto, ježiš, to si úplně spomínám. Já si to moc na to nespomínám, že bychom to kupovali. Ale ty kola jo, ale kola auto já, třeba kola ne. Jo. Třeba tady máš dokonce i vozejček, ve kterém může můžeš i jakoby... letadlo jsme si tady kupovali. To fakt? Jo, jo, jo. To si vůbec nejsem jistý, to stojí 100 000 teda. No. No a pak tady máme samozřejmě ještě nějakou tu další ženskou, nebo vlastně ještě dvě jsou tady, tak já ještě jdu kouknout právě samozřejmě k ním, tady tu Jenny. Ona nic? Kdy máš otevřeno? Až od 11. Až od 11. Aha. Řekla bych, že naše slepičárna je postavena. Fakt? Mhm. Ashley. Tak... Jdem na to mrknout. Takže kup jednu slepici, druhou slepici. Ty už jich tam máš tolik? Počkej, ukáž mi to schválně, já jsem to zvědavej. Jako, a kam ty slepici dáš? Nemám páru. OK, čau Ashley. Chickens provide essentials for us. What can I help you with? OK, můžeme koupit teda za 1,5 tisíce teda jednu slepici, to je super. Koupíme si kočku. Dobře, kde jsou ty... Peti, takový ty mrňový, ježišmarja, ty jsou dobrý. Každý z těch petů ti totiž dává jako danou určitou nějakou schopnost. To Ježíš, se já je mám na hlavě. No? Už mám slepice na hlavě. Nevím. Ježíš, můžu je tady nechat, já je nechci. Ježíš, Maki, ty si za 50 tisíc potom tady můžeš koupit nějaký inkubátor na vajíčka. A co mám dělat s tou slepicí? Teď ji nemám kam dát. Nevím, dej shift a něco. Ne, to mi uteče, to mi uteče, to nemůžu určitě dát. Já hlavně nevím, kam je chceš dát, no to je ten největší problém. Co je? Slepice, pojď sem.
Kam je budeme dávat? No to ne, musíme něco vymyslet. Musíme udělat nějakou slepičárnu, no. Dřevo, dřevo a stav, děláme to tady, ať jako kam to mám sakra postavit? Počkej, když už máme těch 11 hodin, tak já se ještě mrknu dolů k tý Jenny, jo? Dobře, pro slepice stačí jenom malý místo, ne? Jo, určitě, zatím máš teda samozřejmě jenom jednu, ale potom, když to bude jich víc, tak se samozřejmě zase rozšíří, ne? Já myslím ale, že jsem kupovala dvě. Hele, koukám, že teda u té Jenny jsou nějaký kraviny, to fakt jako nepotřebujeme. A co ještě nahoře? Máme ještě jednu holku, tak já se ještě mrknu nahoru ještě. Tam ještě někdo, jo. No super, ona tady teda vůbec není, není nahoru tady? Ne, není tady. Tak nevím, ona asi vědětně zdrhla, prostě zdrhla od svých rodičů. No, od rodičů zdrhla prostě jednoduše pubertě. Ne, slepice, pojď sem. Ne, pojď sem. Lidi, máme to tady, Makina už momentálně ztratila slepici, takže nádhera. Ne, na hlavě. Už? Jinak, ale víš to, že máš jen jednu slepici na hlavě a tu druhou tady nemáš? Já nevím, kde je. Já ne, taky ne. Pardu. A sem. Tam můžeš stavět. A co mám stavět? Jak to mám postavit? No plot, ne? Jedu. Takhle, počkej, plot tady máme, já nebudu prosím tě tady teďko stavět, já si ho má vzít z té čestky. Já nevím, ten plot se jak kdyby se vypařil, má, já jsem ho tady dával do čestky, on tady není, ty jsi to, co jsi to dala dolů? Ne. Jo, ha, už ho mám, dobrý, je to v pohodě. Tak jo, jdu zpátky. Jak to má tady hodila, ne, prostě tu slepici, aby už se o ní nemusela starat, chudák. Ale zajímalo by mě, kde je ta druhá slepice. Podle mě zrhla. Prostě se o ní špatně starala. Ale paralyzed. No nic jiného mě nenapadá. Mám udělat asi nejspíš i branku, předpokládám, aby teda to nějak jako vypadalo, že jo? Jo. Takhle, šup. A Maki, jsi se slepecí doma. A co když bude lítat? Ahoj, dala jsem ti krmení, už nedostaneš. Ale já myslím, že lítat nebude. Slepice, mami. Jako fakt, Ježiši Kriste. Se tam objevila. Okej, okay, a zkus je rozbe... Maki? Do prdele. Maki? V klidu. Jasně, prej, že ne, mě nezdrhne. Víš? Už je tady. Tady taky nakrmen. Ježiši Kriste, já se holky, z toho zblázním. Buďte od ní. Teďka jsme jí teda dali to, co teďka dostanu. Nevím. Next box. Co se dostala? Což to je? Krmení. Super. Ježi... Váš, už tam je to. Ne, to bylo vajíčko. No, vodík. Small egg. A to vajíčko můžeš prodat, nebo jak to jako je? Nevím, jdu si s ní radši pokecat. Má jaký další vajíčko? Jo, můžu to prodat. To jsou moje vajíčka. Mňam, mňam, vajíčko. To jsou moje vajíčka. Nechtějí krmení, svinky. Hele, počkej. Maki, já mám taky slepici. Ne. Čau, mám slípku. Já ti tam taky dám, jo? Jo, jo, jo. A nejhorší na tom to, že oni prostě jako jsou, jak jsou malí, tak oni má projdou i tady tímhle tím, což je hrozně na brd. To je pravda. Počkej, jako co mám teďka udělat? Mám dát teda jakoby nějaký to krmení, jasně. No, tak, nevím, jaká... ale která z nich to je. Myslím si, že tady to vzadu. Jo? A, vajco! Mám druhé vajco. Já doufám, že z těch vajec dostaneme docela dost peněz, jestli ne, tak se naštu. Ale víš to, že jedno vajce má být moje. Počkej, já mám dokonce large egg. Já mám jenom small egg. Jaký trošku divný, ale já teď nevím, co mám dělat, protože ona jak musíš to říct? Musíš to prodat. Aha. Dobře, tak jdem to prodat. Mám 4 velký vajca a 2 malý. Cože? Jako docela dobrý, no. Ten fair. To je krásně výměna za ty zničené plodiny tady od tebe. No tak doufám, že už si nebudeš chtít něco přivlastnit. To nemůžu, to, jak to říct, nemůžu to tady prostě zajistit. Ale oni už ale nažrat nechtějí, co mám dělat? No tak jim už nedávej, ne? Jo, já tady musím dát ten nest box taky, no já jsem taky dement, hele, šup. Dám tam jídlo, spokojený jste a už mi dáš další věci. Ne, nedá. Hele, Maki, mám dokonce i nějaký feeding tray. Máš to taky? Tohle toč už na to? Ne, to nemám. Já mám nějaký medicín. Tam se prej do toho dává... Víš ty, co je tohle? No, tam se dává to zrní. No. Hele, čus. Dávám sem zrní. Nažerete se, nebo ne? No, asi ne, už jsou napapaný. No a ona se mnou prostě nechce mluvit, to je hrozný. Prostě jak takový to... ukradl si marketce z toho vajíčko, tak prostě s tebou mluvit nebudu. Přesně tak. To je hrozný, vy ženský spolu všichni doma souhlasíte. No nic, pak já teda půjdu se asi vyspat a uvidíme, co bude zítra asi, ne?
jo. Jinak, ale já možná zkusím prodat to maso. Ne, já ho nemůžu prodat, ani ho nemůžu jíst, takže ho asi vyhodím. Já nevím, co s tím masem mám jinýho dělat. Chápu. Dobré ráno, tak jsem zvědavej, co nám vyrostlo. Jo, aha, super, Maki má tady krásně rajčata a já zas nic. Dobře, nějak se na mě usmál štěstí, koukej. Jsi ho sežer. Na, vem si ho, já ho nechci. Ne, sežer si ne, já. Zůstane já tady. Já si jdu pro vajíčka, který tady nejsou. To je smůla, viď, to je smůla. V celku, jo. Je, vajíčko. A jdi někam. Dokonce tři vajíčka, tak nádhera. Mám rajčata. A já ti ty vajíčka pak klíčo dám, mě to jako nevadí, jenom já je potřebuji na ten quest, že jo. Skvělý, a zrovna dneska má zavřeno ona, no tak to je úžasný, takže dneska žádný vajíca, nebo prostě nic dneska nebude, no. Tak Maki, na konci léta nám krásně ještě vyrostla poslední kukuřička. Jsem docela jako rád, že aspoň se ještě na nás usmálo štěstí. Takže to trvalo teoreticky nějakých 4-5 dnů? Jo, asi jo. A mě nevyrostla ještě cibule. Mně taky ne, já teda ještě taky doufám, že se ještě usmíje štěstí, no. Máme 30 dnů, ne? Jo, 30. myslím, že je poslední den, no. Tak teoreticky kukuřici už nebudu zalévat. Já už taky zalévat nebudu, mi to taky přijde úplně zbytečný, hlavně ten hunger na tom zase bude, jak to říct, stát. Ani nevím, jestli mám zalévat rajčata. Hele, těžko říct, jsi si brala teďko, nevím, těžko říct, můžeš to zkusit. Já si jdu pát hezky na slepičky, ahoj holky, je jedno vajíčko, krásně druhé vajíčko, dobře. A já jdu teda samozřejmě teda za tou ženskou, jdu jí teda ukázat to, že mám vajíčka už konečně. Ona nechce se mnou kecat, Maki, co to je? Jdi ještě brzo. Není na ní brzo, ona jenom prostě nechce mi dát už nějaký ty bonusy, no tak nevadí, no co se dá dělat. Tak už na ní kašlu, prostě co se dá dělat. No, chceš vajíčko? Nechci vajíčko, já se mám s ní taky půjdu popovídat. Mám ty pro tebe krásný tři vajíčka, jestli chceš. Ne, hezky si je nech. Jako říkám si, že bych investovala možná do toho inkubátoru. Ten je za 7 500, viď? Takže to by znamenalo to, že vlastně tam dáš do inkubátoru vlastně jedno vajíčko a z toho se ti vyklube ta slepice? Asi jo, koupila jsem to. To by mohlo být celkem fajn. Maki, cibule je tady! Super. Takže máme předposlední den hezky, takže já už asi nic taky zasazovat ani nebudu. Ty bogo, tak teďka jsem měla úplně z prdele kliku, ta slepice skáče a málem to přeskočí. Ježišmarja. Asi ty slepice nějak ještě dodělám a vylepším, protože teďka se mi to moc nelíbí. Dobře. Ježíš, my jsme úplně zapomněli na ty krávy. No, malinko. Tak já teda taky za nima teďko zajdu, protože ukáž, ne, ještě jsou v pohodě, hele, ale jestli chceš, můžem z nich vzít to mlíko. Ještě žijou, jo. Jo, jsou v cajku. Ale ovce, ne, vypadni ovce, ty chodit ven nepůjdeš. No nevím, ty nůžky jsme na ně nedostali, tak já nevím, jako jak se to má pak udělat, no nevím. Já jsem se nějak bagla. Dobře. Sakra, já jsem si lehnul, omylem. Já nevím, jak z toho. Divný. Takže samozřejmě sebereme mlíčko, koukám jedno malé mlíčko, ano, tady z týhle dostanu kolik. Taky jedno malé mlíčko, skvělý. Tak co jako ty mlíka teda prodat? No, možná bychom mohli... vajíčko. Vem si vajíčka, ty už ti nechám. Small egg. I tak, možná bych to dala do toho inkubátoru. Jo, šoup ti to tam. Tak, já vajíce teda hodím i ty mlíka, mám dokonce ten large milk, ano, tak já to kompletně takhle všechno hodím samozřejmě do tohohle shipment boxu. No a já jdu chrápat, uvidíme, teda máme zítra poslední den léta, tak schválně, jak to dopadne. Hele, mám 9 000, ale počkej, já jsem zapomněl tam dát ještě tu cibuli, já jsem dement. Že jí mám u sebe teda fakt jako hodně, tyjo. Nevadím. Hele, cibuli jsem tam kompletně dal a jo, máme to asi nejspíš vyřešený, takže asi rovnou můžeme jít i chrápat, nebo to ještě zaléš? Asi je to zbytečný to zalévat. Dobře, tak já jdu rovnou chrápat. Tada, máme tady už podzim, ježišmarja Maki, koukej ty stromy, jak jsou najednou hnědý. Je, yeah, a jo. To je nice, to je fakt paráda, jak najednou se úplně totálně změnilo to podnabí, Maki, tady musíme jaká tohoto zničit. Ty to vidíš to sama, jsou to z toho teďko deadbaše, takže rip.
naše kukuřice. Ježela, hrozně se mi líbí i vlastně jako ta tráva, jak se změnila najednou tady, to je fakt nádherný. Se fakt těším, až tady budeme mít samozřejmě zase zimu, až bude úplně totálně všude sníh, to bude to skvělý. No nic, já bych to možná i tady viděl, že tady bychom to lidi dneska ukončili, protože ty kráso, ne že ne, ale dodělali jsme konečně teda léto, máme tady nový dvě budovy, tamhle ty zvířátka a tamhle samozřejmě slepičky, takže asi tak, doufám, že se vám videjko líbilo, pokud hoďte like a uvidím se někdy příště, takže čus! Čus!